Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači CS. Vítáme vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Plzeňský kraj leží na jihozápadě Čech. Rozlohou patří k větším krajům, počtem obyvatel k průměru. Žije tu zhruba 590 tisíc obyvatel. Vedle Plzně tu najdeme okresy jako například Domažlice, Klatovy, Rokycany nebo Tachov. KSČM získala v posledních krajských volbách v Plzeňském kraji 11,58% hlasů a na základě toho má 6 křesel v krajské samosprávě. V tomto volebním období byli komunisté v opozici. Dvě předcházející volební období po roce 2008 nejprve podpořili krajskou vládu ČSSD a o 4 roky později už se sociálními demokraty vedli kraje. A já už u nás přivítám poslance doktora Jiřího Valentu, lídra plzeňské kandidátky za stranu KSČM. Pane poslanče, vítejte a hezký večer. Hezký večer vám našim posluchačům. Úvodem pro ty, kteří vás neznají, nebo ti, kteří o vás neslyšeli, bez tak takových lidí asi moc nebude, ale přece jenom povězte nám něco o sobě, pane poslanče, jak dlouho se pohybujete v aktivní politice. Tak já jsem do politiky, konkrétně do komunistické strany Čech a Moravy, vstoupil v roce 2004, když už jsem věděl, co se tady děje. Byl jsem dostudovaný člověk a říkal jsem si, proč bych nepomohl našim občanům s tím, aby se lépe žilo. A jediná strana, která přicházela tehdy v úvahu, byla komunistická strana. Takže 2 roky jsem poctivě pracoval a po 2 letech jsem byl navržen městským výborem strany do městského zastupitelstva statutárního města Plzně, kde jsem strávil 2 volební období. Posléze jsem byl zvolen i do zastupitelstva Plzeňského kraje, kde jsem strávil období 1. A to právě, jak jste již říkal, v tom období, kdy jsme byli v koalici se sociální demokracií. Následně jsem byl zvolen do poslanecké sněmovny v roce 2013, kde jsem dosud. To je asi taková v kostce moje politická dráha, když jsem vystudovaný politolog, sociálně-kulturní antropolog, mám vzdělání v ekonomii, hospodářské správy, takže si myslím, že pro tu politiku se hodím, který nejenom typově, ale předpokládám, že i jako se svým vzděláním. Vy jste říkal, že jste politolog, tak se vás zeptám možná na takovou otázku, než se dostaneme k těm praktickým věcem, tak možná lehce teorie na začátku přece jenom neuškodí. Jaké jsou podle vás ty nejzásadnější rozdíly mezi vrcholovou politikou ve sněmovně v Praze a politikou na kraji? Je třeba podle vás, aby měl poslanec úzké sepětí s tím svým krajem, odkud on pochází v podobě nějakého starostování města, případně aby byl členem krajské rady nebo krajského zastupitelstva, jednoduše aby nebyl izolovaný v tom pražském skleníku poslaneckých budov a malostranských hospůdek? Víte, já zde spatřuji jeden zásadní rozdíl a to je v řešení ideologie. Zatímco v poslanecké sněmovně je legitimní řešit ideologické zaměření České republiky jako celku, tak na těch nižších politických rovinách by se to řešit nemělo. Na kraji a na městech, na obcích by ideologie měla jít úplně stranou. Tam se řeší problémy komunální problémy, opravy silnic a tak dál. A bohužel u nás v kraji se to v posledním období rapidně změnilo. To znamená, že se začalo řešit i zahraniční politika státu a podobně. Začaly se vyvěšovat různé prapory, běloruský prapor, byl spory o tibetskou vlajku a tak dále. A tak dále z toho, aby se opravovaly krajské silnice 2. a 3. třídy například. Do těch problémů je moc. No, ale to je ten zásadní rozdíl mezi tou celostátní a krajskou politikou. A pak jste se mi ptal, jestli to propojení je efektivní. Já si myslím, že propojení efektivní je do té míry, než začnete vykonávat 2 takzvaně uvolněné funkce současně. To znamená funkci poslance nebo senátora současně s funkcí hejtmana nebo člena rady. Jo? Proto už bych moc nebyl, protože to se časově skutečně nedá zvládat. Bych to teda někteří tady mý kolegové zvládli velice efektivně a dobře, ale dobře pro sebe, nikoliv dobře pro občany. Jo, takže to propojení mezi řadovým zastupitelem kraje, který řeší problémy svého regionu, a poslancem, který potom může v té sněmovně
zrcadlit a v podstatě i řešit, tak je velice, velice dobré a vhodné a myslím si, že tak to by to mělo být. Myslíte, že poslanec, který vykonává tu svou práci s čtyřletou smlouvou s voliči, někteří velejštěři v politice s automatickou prolongací, ale nemají ten další post na kraji nebo v komunále současně, tak se jim lehce může stát, že ztratí takový ten běžný cit, empatii nebo sounáležitost, jakkoliv to nazveme, s těmi běžnými problémy, které lidi v jeho kraji a nejenom tam trápí a které řeší, a nebo naopak by měl poslanec vykonávat ten svůj mandát jako full-time job, bez nějakých těch dalších funkcí typu, nebo nevím, znáte takové poslance z konkurenčních stran, kteří dělají zároveň, já nevím, tajemníka na pražském magistrátu, poslancování dělají tak na půl úvazku a jenom tak proplouvají tou sněmovnou a nějakého občana mají na salámu, takzvaně. Tak jak to vidíte vy? No to poslední platí, že to dělají, když to dělají na plný úvazek, tak nemohou dělat poslanecký mandát, mám teď na mysli, tak nemohou dělat vůbec nic jiného, to prostě skutečně nejde. A já jako poslanec, který je již ve druhém volebním období poslanecké sněmovně to můžu podepsat, protože skutečně mě se času ještě nedostává a to dělám pouze toto, nic jiného nepodnikám, nemám žádné vedlejší aktivity, dokonce v podstatě neexistuje ani můj osobní a soukromý život. Jo, ten se úplně minimalizoval, mé rodinné vazby se také minimalizovaly a já se nedokážu představit, jak někdo, a takové případy třeba v Plzeňském kraji také byly, aby současně mohl dělat primátora statutárního města Plzně, náměstka hejtmana a současně poslance poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a dokonce. Dokonce ještě člena předsednictva jedné strany nejmenované. Dokonce místo předsedu strany a současně se ještě ucházet o předsednictví ve školském výboru. Jako to skutečně tak, já myslím, že oba myslíme téhož kandidáta Martina Baxu, primátora Plzně asi, že? Taková hádanka pro posluchače. Ale on už samozřejmě se potom po tvrdé kritice ze všech možných stran se stáhnul z toho postu náměstka hejtmana, takže teď je pouze pouhým primátorem v uvozovkách poslance poslanecké sněmovny. A kolegové ve školském výboru mu to dali jasně znát, když kandidoval na předsedu a nezvolil, protože skutečně jako těch jeho x funkcím, já bych se psal asi o 15-16, skutečně vykonávat tak, aby to bylo nějakým způsobem horní a efektivní pro lidi, to nejde. Jasně, rozumím. Tak dost bylo teorie, přečte jsme možná přirozeně i k takové humorné praxe lehce, jakým způsobem se může třeba i dělat politika a nejenom v Plzni. Nicméně my nejprve necháváme lídry jednotlivých kandidátek artikulovat ty nejpalčivější témata, se kterými vstupujete do soupeření s ostatními stranami a hnutími v kraji, že právě váš program je jedním z těch lepších, kterému je třeba věnovat zvláštní pozornost. Představte nám tedy stěžejní témata, kterými chcete oslovit voliče, aby vás zvolili do tradičně nepopulárních krajských voleb. Tak já, a to asi nebude úplně nejkratší odpověď, jo. Začnu tím, co se tedy v našem kraji podařilo, aby byl ano, to je dobré. Abych prostě neházel jenom špínu na tu předchozí koalici, o které si teda myslím, že svoji práci nezvládla včetně svého hejtmana, ale začnu tím, co se podařilo. Myslím si, že se jim podařilo udržet kraj relativně nezadlužený. Naštěstí nedošlo k jimi zamýšlené privatizaci krajských nemocnic nebo k nějaké její fúzi se soukromým subjektem. Ale to si myslím, že to se podařilo spíše opozici než jim. Jinak si myslím, že nedošlo k žádnému zadlužování a současně k žádné větší redukci životního standardu obyvatelstva, ale našlápu to k tomu je. A z toho vychází i náš volební program. Teď tedy přejdu k tomu, co si myslíme my, že se nepodařilo. A nepodařilo se zejména stabilizace financování krajských nemocnic, kde dnes chybí minimálně 60 lékařů a také další zdravotnický personál. Zbytečně ve zdravotnickém holdingu narost počet placených funkcionářů, přičemž náklady na tento holding narostly až trojnásobně. A v tomto ohledu musím předeslat, že také chybí základní koncepce lékařské péče, což je asi základní dokument, podle kterého by krajské zdravotnictví mělo vždy jet. To se týká zdravotnictví, teď k silnicím. Kraje mají ve správě silnice 2. a 3. třídy, jak jistě víte. A u nás v kraji se určitě nepodařilo zabezpečit odpovídající financování oprav a modernizaci těchto silnic. To je taky velký problém. Myslím si, že jakoukoliv práci dosavadní koalice brzdila malá soudržnost a tyto spory vygradovaly, a to prošlo taky tiskem zhruba před 2 měsíci, kdy byl hejtman Bernard za sociální demokracii odvolán a zbytek volebního období
řídila již jeho kolegyně na městkyně za ODS, Marcela Krejzová. A jo, jako k dovršení všeho, on se spojil se Stanem navíc, Josef Bernard. A rovnou přeskočil na pozici lídra, jo? Z lídra sociální demokracie do krajských voleb před 4 lety přeskočil na lídra pravicového subjektu. Tak se podívejte, co ten člověk všechno jako dokáže, jo? Úplně jasnu, co někteří lidi jako dokážou, jo? Mě, jako chápu, když někdo přestoupí z ODS do TOP 09, řeknu si, dobře, seděli mu třeba interpersonální vztahy, ale jakmile někdo přestoupí z levice na pravici, to už prostě si o tom člověku můžeme myslet lecos. Ale abych se vrátil k tomu našemu problému, Bernardo Bernardem. Stejně tak meziměstská doprava osob si myslím, že není úplně na požadované úrovni. Byl změněn dopravce, nový dopravce, který nasmlouval smlouvy na x měsíců, je Arriva střední Čechy. Už od počátku jsou s tím obrovské problémy. Už v tom srpnu desítky spojů, zejména teda v okrese Plzeň sever nevyjeli. No, takže musíme řešit obrovské problémy s dopravou osob. A teď do toho přibyla ta dopady koronavirové pandemie. To znamená, že se krajský rozpočet bude muset redukovat a bude se redukovat i v této dopravě. Takže nedokážu si vůbec představit, jak lidi budou teď jezdit do práce, do zaměstnání nebo s nějakými jinými svými nezbytnými potřebami. Celým tím naším volebním programem se jako červená nit táhnou tři priority. Ta první je bezpečnost. Jo, bezpečnost je primární potřebou člověka, ať už se teda jedná o bezpečnost před dopady kriminality, ať už teda kriminality ekonomické, nebo kriminality násilné, nebo kriminality dalších, nebo dopady sociálně patologických jevů, prostituce, gamblerství a tak dále, a tak dále. No a současně máme v oblasti bezpečnosti na mysli takzvanou zdravotní bezpečnost, jo, jak jsem zmínil. Zkusme opravdu pojmenovat zkrátkovitě ty jednotlivé okruhy, protože my se k ním potom vrátíme jednotlivě. Jo, tak já teda v podstatě řeknu jenom jakoby názvy, tedy jako základní názvy těch kapitol. Takže první a na tom stavíme nejvíce je ta bezpečnost, pak zdravotní oblast zdravotnictví, sociální oblast, no, pak bychom se zaměřili na rekonstrukci a obnovu, modernizaci těch silnic druhé a třetí třídy. No a to jsou asi takový ty základní čtyři okruhy, nebudu to dál jako rozvádět, protože každý program každého politického subjektu obsahuje v podstatě všechno. To bychom se tady mohli bavit několik hodin, no, takže myslím, že ty první čtyři, pět oblastí, že úplně postačí. Ano, to je velmi důležité. Já jsem si je tady všechny poznačil, takže na ně nezapomeneme a budeme se k ním samozřejmě vracet. Ale než se vypravíme k jednotlivým dílčím tématům, zeptám se vás na ryze krajskou záležitost. Ta krajské bude v podstatě všechno, ale tohle je echt krajská záležitost. Koalice STAN zelených pro Plzeň a idealistů se rozhodla jít do voleb se záměrem odkoupit od soukromého vlastníka zchátralou budovu bývalých městských lázní v Plzni a vybudovat v ní víceúčelové kulturní centrum. Tuto koalici vede bývalý hejtman Josef Bernard, o kterém jsme se bavili, který se na jaře rozešel z ČSSD a spojil se se STAN. To je veletoč, panečku. Jak se ale na to díváte vy? Je podle vás ten plán odkupu zchátralé budovy městských lázní v Plzni, bývalých městských lázní, tak důležité na to, aby přitáhlo voliče? Tak pro nás určitě ne, jak jsem nastavil, tak pro nás ty základní priority jsou bezpečnost, školství, sociální věci a to, co občan skutečně potřebuje. Neříkám, že ostudná budova bývalých městských lázní není třeba s ní něco dělat, nebo dokonce je přemýšlet na galerii, ale já si myslím, a pan Bernard to určitě ví, tento je pouštěno takový balonky předvolební, že za prvé to je soukromý majetek. Nevím, jestli on má předjednáno s majitelem, myslím si, že to je nějaká italská společnost, jestli má předjednáno, že by mu tento objekt odprodal. A už teďko pouští takovéto téze. Jo, to je prostě nepodložená věc. A on si je dobře vědomý, že po volbách zase lidi na to zapomenou a pojede se dál, jo, ve starých koleních. Ale za první to nemá to předjednaný s majitelem. A potom, i kdyby měl, tak to je objekt, který bude stát minimálně několik stovek milionů. Nejenom za odkup, ale dalších několik stovek milionů, říká se i více než miliarda na rekonstrukci. Takže kde pan Bernard teď v rámci dopadů
ekonomickým dopadům koronavirové krize ty peníze sežené. To je prostě science fiction. Ale tak jestli někoho tím osloví, budíš, ale jako samozřejmě je to prostě bezbřehý populismus. Hejtman Josef Bernard prohlásil, že využitím bývalých městských lázní by se vyřešil problém s nedostatečnými prostory pro západočeskou galerii a zároveň otázka chybějícího zázemí pro plzeňskou filharmonii, podobně jako třeba prostory u jižního nádraží. Projekt Technomanie, jak se tam revitalizovat, rekonstruovat ten pozemek. Souhlasíte s ním, nebo k tomu máte taky nějaké výhrady? Pan se to přirovnání s tou Techmanií třeba? Hlejte, já projekt Techmanie, samozřejmě já pracuji ve školském výboru Plzeňského kraje, projekt Techmanie je pro mimoškolní vzdělávání velice dobrá věc. Tomu nelze upřít. Ale pan Bernard řekne, já bych měl říct i B. A to znamená, to B znamená, že každoročně musí kraj a město Plzeň, v podstatě soukromý subjekt, musí dotovat desítkami milionů korun, jinak by ekonomicky zkrachoval. Jo. To je odvrácená věc tohoto projektu, ale budiš, je to vzdělávání. A co se týče těch lázní a té zamýšlené galerie, tak vemte si dnes po tom koronaviru, a nejenom po koronaviru, lidé, občané Plzeňského kraje a města Plzně mají úplně jiné potřeby než výstavbu galerie. Úplně v starosti, přesně tak. To znamená, abychom to dokončili, vy myslíte třeba, že ten připravovaný, plánovaný projekt výstavby nové budovy pro západočeskou galerii u zvonu, tak to je reálnější? No, reálnější to určitě bude, za předpokladu, že zainvestuje stát, zainvestuje kraj, zainvestuje město, alespoň tak se o tom uvažovalo každý třetinu, takže by to bylo reální, ale znovu opakuju, jako pro mě to je reální pouze v době, kdy za co budou podmínky, a ty podmínky dnes nejsou, protože stát se zadlužuje extrémním způsobem, státní dluh už je půl bilionu korun, 500 bilionů korun, pardon, půl bilionu korun, a zadlužovat se bude nejenom město, zadlužovat se bude kraj, bude se šetřit a teď do této situace budeme stavit galerii, mi to nepřipadá jako správně načasování. Podívejme se na zaměstnanost jako další téma. Podíl nezaměstnaných zůstal v Plzeňském kraji v srpnu na 3,3% bez práce, bylo 13 455 lidí, o 98 méně než v červenci. V kraji také stoupá počet volných míst. Nejvyšší nezaměstnanost je v Plzeňském kraji na Tachovsku a v okrese Plzeň město, kde je schodně 3,7% lidí bez práce. Naopak nejméně lidí bez práce je v okrese Plzeň jih a na Klatovsku. Aktuálně zaměstnavatelé v Plzeňském kraji nabízejí 28 696 míst, což je o více než tisícovku více než v červenci. O čem to vypovídá podle vás? Nepokojí vás tyhle čísla nebo tyto statistiky příliš jaksi nevybočují z jakési normy na Plzeňsku? Já jako ekonom se domnívám, že nezaměstnanost kolem 3% je takzvaná zdravá nezaměstnanost, která ekonomice spíš jako prospívá v rámci toho konkurenčního boje o pracovní místa. Jo, ale není daleko doba, nebo není dávno doba, kdy například na tom Tachovsku a na Stříbrsku byla nezaměstnanost 17%. A kapitalismus jako systém se vyvíjí, se v podstatě probíhá v něm sinusoida, amplituda, jako etap, kdy se daří dobře a etap, kdy se daří hůř. A ty etapy, kdy se daří hůř, tak ty jsou teď před námi. A já si myslím, že je třeba něco dělat, aby se ty pracovní místa stabilizovaly, protože pracovní místa typu montoven, tak jako nemyslím si, že můžou mít dlouhodobý trvání, tak o takové pracovní místa zase úplně tolik nestojíme. A právě ta nezaměstnanost je tak nízká z důvodu, že těch montoven je tady v našem kraji stále více a více. A to současně přináší mnoho dalších problémů, které musíme potom řešit. Jo. Takže teď bych se zaměřil spíš na stabilizaci a kvalitu těch pracovních míst, než na jejich počet. Počet pracovních míst je dostatečný. Vy jste zmínil právě Klatovsko anebo Stříbro. Společnost Kermy SRO je už téměř 25 let svázaná s městem Stříbro. Právě tato společnost se díky včasným opatřením dokázala z hysterií kolem koronaviru vypořádat velmi efektivně a poklesu pracovních míst ani propouštění čelit nemusí. Dá se to též tvrdit o většině ostatních firm na Plzeňsku? Jsou některé společnosti třeba, u kterých kraj zvažuje jednorázovou finanční pomoc jenom čistě proto, aby přežili? Víte, to je těžká otázka na mě jako nečlena zastupitelstva, co kraj zvažuje. Jo. Já si myslím, že některé firmy skutečně, a pravdu máte, se nachází v velice dobré ekonomické situaci, jiné ne, zejména, když dám příklad, tak ve velké krizi jsou firmy, které se zabývají například výrobou doplňků do automobilů, jo, nebo firmy, které mají nějakou jinou vazbu na automobilový průmysl.
Tam třeba její zaměstnanci pracují na 4 nebo 3 dny do posud. Jo. Takže tam ta krize je a vemte si, my jsme pro exportní ekonomika jako celek a my stojíme na automobilním průmyslu. Jo. Například pro Plzeňského kraje se to zase až tolik netýká, ale v jiných krajích ta situace bude teda tristní, no, až se přestanou vyrábět auta, protože auto je mnoho aut je na skladě, odběr je minimální, protože lidi teď šetří peníze, jo, takže může se to naší ekonomikou stát ledacos do budoucna. Společnost BIC Plzeň například už řadu let připravuje a administruje program plzeňských podnikatelských voucherů, takzvaných. To od 1. září do 1. října přijímá od malých, středních a velkých podniků z Plzně a okolí žádosti o dotace na nákup služeb od plzeňských výzkumných organizací, jako jsou třeba Západočeská univerzita v Plzni, Lékařská fakulta Univerzity Karlovy v Plzni, Výzkumný a zkušební ústav Plzeň SRO anebo Contes FHT, akciová společnost. Myslíte, že třeba tento program nějak výrazně pomůže firmám na Plzeňsku v jejich rozvoji, že udrží nad vodou podnikatelské vouchery? Já nemusím být nějak přehnaně kritický, proto můžu konstatovat, že takovéto aktivity my plně schvalujeme. A rádi se k ním připojíme, a nejenom, že se připojíme, ale klidně bychom je i rozšířili, protože to si myslím, že je velice efektivní pro ekonomiku, ale nejenom pro ekonomiku soukromého podnikání, soukromého sektoru, ale pro ekonomiku kraje nebo obcí. Poslední otázka v rámci tohoto okruhu. Plzeňský Prazdroj od 1. října zdraží některá svá piva v láhvích a v plechovkách. Zvýšení cen v průměru o 3,6%, tedy asi o 50 haléřů, se dotkne zejména ležáků a prémiových piv jako Pilsner Urquell, Radegast 12 a Gambrinus 12. Naopak čepovaných piv v sudech a tancích ani 10-stupňových piv Gambrinus nebo Radegast v láhvích a plechovkách se zdražení nedotkne. Bez změny zůstanou i všechny varianty nealkoholické piv typu Birel. Myslíte, že to souvisí s poklesem konzumace piva Čechy, nebo proč nám v tak obtížné situaci ještě z Plzně zdražujete pivo? To s námi nemáte ani špetku soucitu. No tak, kdyby to bylo tak jednoduchý a Prazdroj nebyl v podstatě v České republice, nebo tehdy v Československu ukradeno v 90. letech, ta otázka by byla případná a já bych se teď styděl, proč vám to zdražujeme. Ale protože už je to asi 5. soukromý majitel, který má dneska tehdejší plzeňské pivovary, tak jako těžko s tím já osobně něco mohu nadělat, to je to strategie soukromé firmy, ale... Jo, opravdu máte, jo, ty ceny piva se brzo dostanou na takzvanou evropskou úroveň. A to byl cíl všech pivovarů, takových těch větších pivovarů napříč Českou republikou. A vente si, když dneska i v Plzni, a kousek od pivovaru stojí právě čepovaný Prazdroj přes 50 korun, co to je za peníze? To dnes plno lidí vydělá 100 korun na hodinu, no ale jestli si má dát dva Prazdroje, že jo, tak to... to už je pivo, dneska je pivo už spíš určeno pro bohaté lidi, jo, pro tu střední třídu, pro ty chudí už nebo sociálně slabší, jako pít ležák, který je plzeňský Prazdroj, už asi není úplně dostupný. No. No, možná oni koupí pivo v láhvích anebo v plechovkách a to vyjde daleko levněji, než to pít v hospodě, bohužel právě možná, nevím, jestli to je právě podpora pohostinství. To máte naprostou pravdu, jo. To se úplně likviduje taková ta naše kultura, která tady byla možná 200-300 let, jo, na území jako dnešní České republiky. Lidi se setkávali v restauracích, takzvané stolní společnosti a řešili všechny možné otázky svého života. A to dneska od toho se ustupuje, protože lidi skutečně, a to vám musím potvrdit, kupují lacinější pivo v petlárních supermarketech a pak je konzumují doma. Ale konzumovat pivo na množství, bez kvality a bez příslušné společnosti, jako to pro mě asi není to pravý, možná pro někoho, ale pro mě ne. To pivo potom i jinak chutná, když to člověk pocucává doma, přece jen u telky nebo u Netflixu. To je úplně něco jiného, než když člověk jde do hospody a pije to pivo s kamarády, tak to úplně jinak chutná, je to přesně tak. A právě ta svébytná kultura tradiční české hospody potom dostává na frak. Tak dáme si písničku a potom se podíváme na
bezpečnost, protože s alkoholem se pojí i bezpečnost. Přece jen když má někdo v sobě hodně alkoholu, tak některé typy lidí v rámci charakteru jsou agresivními, takže ta bezpečnost je velmi příkladná. Poslanec doktor Jiří Valenta, lídr plzeňské kandidátky do kraje za stranu KSČM, nás provází dnešní vysílání na Svobodném vysílači. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Poslanec doktor Jiří Valenta, lídr plzeňské kandidátky do kraje za stranu KSČM, nás provází vysíláním Svobodného vysílače dnes večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Podíváme se na bezpečnost. Jakou koordinační úlohu by mělo hejtmanství sehrát v otázce bezpečnosti? Není to spíš doménou, řekněme, jednotlivých municipalit, jednoduše komunální téma? Tak kraj má jednu velkou výhodu v uvozovkách. To, že nezřizuje žádný druh policie. Samozřejmě obecní policie zřizují obce a města, státní policie řídí a zřizuje stát. A kraj v podstatě může v tomto smyslu plnit, jak už bylo zmíněno, pouze tu koordinační roli. Znamená to metodicky spolupracovat s obcemi, často úzce spolupracovat se státem, má různé dotační projekty nebo dotační kapitoly, ze kterých může podporovat jak činnost obecních policií, tak třeba vybavení u státní policie, třeba na oplátku za to, že město Plzeň teď jako vloženě dávám jako příklad, že může poslat pár svých policistů z obecní policie někam, kde jsou do vyloučených lokalit nebo na místa, kde je zvýšený výskyt kriminality. To je prostě takové, záleží zejména na té koordinaci a domluvě mezi zastupiteli obcí, státu a kraje, a kraj by se měl chopit té řídící koordinační role. Takže kraj by měl ty otázky bezpečnosti koordinovat se zástupci veřejné správy, čili obecní, státní policie, třeba i hasiči, i protidrogová prevence, to všechno by měl zahrnout kraj. Ano, samozřejmě do té bezpečnosti nepatří jenom dopady, ochrana před dopady kriminality, ale třeba požární bezpečnost, dopravní bezpečnost, zdravotní bezpečnost. Těch druhů bezpečnosti je přirozeně moc, ale je to opravdu, a to opět zdůrazňuji, základní lidská potřeba. Člověk, když se cítí bezpečně, tak má to nesporně vliv na kvalitu života. Jaké bezpečnostní problémy jsou nejpalčivější na Plzeňsku ve vztahu například k průmyslovým zónám a ubytovnám, které obývají zpravidla většinou agenturní pracovníci ze zahraničí? Spatřujete tady speciálně v tomto směru problémy nějaké? No, těch problémů je skutečně moc, zejména kolem těch ubytoven, protože z toho se brzo stávají vyloučené oblasti. Stěžují si starostové, starostky z některých obcí, že kolem ubytoven vystavili infrastrukturu například pro děti, než tam ta ubytovna vznikla. Jasně. A teď místní se bojí chodit, sedat na lavičky, děti se bojí hrát na pískovišti, jo. Cizinci často pokřikují, uráží místní občany a tak dále, a tak dále. Jako vede to i k vyšší konzumaci drog v těch lokalitách a podobně a dalším druhům kriminality. No, což si myslím, že je úplně ideální, ale dá se na tom zapracovat, protože cizinci, nejsem žádný xenofob, jsou lidi jako my, ale samozřejmě je nutno tvrdě postupovat proti každému, kdo porušuje platnou legislativu České republiky. Znamená základní bezpečnostní screening, řekněme, v těchto oblastech. Pojďme se podívat na dopravu jako další téma. Začneme městskou hromadnou dopravou, protože příjemné novinky se dočkali obyvatelé oblasti Výsluní na jižním okraji Plzně, kde byla slavnostně představena autobusová linka číslo 39. Linka 39 je okružní a vede po trase od Borského parku ulicemi Skupovou, Hejrovského, Edvarda Beneše a přes Tyršův most na Výsluní. Zpátky potom na Borej se vrací po Klatovské třídě kolem věznice. Byla také otevřena Tylová ulice, což umožnilo návrat 7 trolejbusových a jedné autobusové linky. Také byl otevřený úsek Skvrňanské ulice u autobusového nádraží. Těch oprav a nových nebo posílených spojů je celkem mnoho. Přispívá nějak kraj ke koordinaci těch výluk, aby nedocházelo k uzavíráním příliš mnoha úseků najednou v rámci i komplikací v městské veřejné dopravy najednou, nebo jak může kraj pomoci v dopravě? Tak je zřízená organizace, která má název POVET, která by se měla přesně tou problematikou, kterou jste specifikoval, zaobírat. To znamená zejména tou koordinací a kvalitou dopravy. Máte pravdu, je plno silnic, cest je dnes rozkopáno, ale
teď trošku pomůžu současné koalici. Bylo období prázdninové, kdy prostě byla snížena koncentrace lidí ve městě, tak se začaly dělat projekty, na které se třeba dlouhodobě v průběhu roku čekalo, a teď dochází k vyšší intenzitě oprav těch silnic. Se, kdyby se nedělalo nic, tak by lidé nadávali, že se nedělá nic. Když se hodně kope, tak lidé nadávají, že se opravuje. Kvalita městské dopravy, na to jste se taky ptal, si myslím, že v Plzni je velice dobrá. Nechci říct, že by nemohla být lacinější pro koncového uživatele, to znamená člověka, který potřebuje se přejet z jedné části města do druhé. To samozřejmě, dokonce jsou uvahy, že by mohla být klidně i zadarmo. Ale co se týče kvality, tak ta kvalita je velice dobrá. Vozový park je inovován, jezdí moderní trolejbusy, autobusy, tramvaje. Jsme takovým tahounem té České republiky, a to jako bych přičetl k dobru, zejména teda radniční koalici, nikoli teda krajské, protože dopravu v Plzni má na starosti to je vlastně bezpárové oblasti města, je městská doprava. Opravy silničního průtahu Plzní postoupily do další etapy. Tentokrát je na řadě úsek kolem stadionu Viktorie Plzeň a křižovatky Rychtářka, ale ve směru od Doubravky nebo Slovan do centra Plzně často kolabuje doprava. Nejenom v ranní špičce stojí auta až k velkému železničnímu podjezdu u pivovaru. Práce na průtahu Plzní ve směru východ-západ by měly skončit v průběhu října. Myslíte, že infrastruktura v Plzni, třeba i s napojením na záchytná parkoviště na okraji města Plzně, oddělí ty motoristy, kteří Plzní jenom projíždějí, od těch, kteří chtějí jenom zaparkovat a do práce potom pokračovat hromadnou veřejnou dopravou městskou? Tak to je průvodní myšlenka, která se nedaří realizovat už mnoho let. Za prvé, záchytných parkovišť na pokraji města je velice málo. A já si říkám, že bez toho to jinak nepůjde. A teorie, že čím více se udělá pro dopravu napříč Plzní, tím více se ulehčí dopravní situaci a zahuštění silnic v centru Plzně, tak to podle mě je nesmysl. Tady je třeba udělat zóny, bezemisní zóny, tak aby do Plzně nemohly vyjíždět všechny auta. Některé ulice úplně zaslepit, jo, protože dnes skutečně těch aut, protože dneska auto není známka žádného luxusu, žádného bohatství. Takže dneska každá rodina má 3-4 auta a není možný, aby každá rodina parkovala před panelákem 3 auta. Že jo, kde ty ostatní občané, kde by to úplně ztrácí životní prostor, kvalitu toho svého životního prostoru. S tím je taky třeba něco dělat. Ale myslím si, že zatím teda ty obchvaty provizorně pomůžou, až se dokončí, provizorně pomůžou, ale potom ne, to musí následovat jakási restriktivní opatření, jako to mají na západě, kde prostě do centra města smí jezdit vozidla, které mají různé atesty a snížené emise a podobně. Můžeme zmínit třeba výpadovku na most, speciálně nadchod u Kameňáku, který staticky nevyhovuje, je neskolaudovatelný a sloupy musí být zpevněné zvenčí ocelovými výstužemi. Silnice se po půl roce propadá. Kdo by za to měl nést podle vás odpovědnost? Tak nevím, jak je postavená smlouva mezi zadavatelem a realizovatelem té stavby, ale já osobně kolem toho na nadchodu chodím velice často. Je to teda monster stavba. Nevím, jako z jakého důvodu tak drahá a zásadní stavba musela být realizována. Tam mohlo být uděláno úplně co jinam, mohlo tam udělat podchod nebo nějaká lávka nad tím, ale to je skutečně betonová monster stavba. A při frekvenci vozidel na silnici se nedivím, že v rámci jakýchsi vibrací či otřesů se může s tou konzistencí té stavby něco stát. Uvidíme, měla by být hotová do konce roku, snad se to podaří, hlavně aby teda byla bezpečná, to asi pro občany asi je nejdůležitější, aby se nezřítila. Už jsme tady měli dost mostů, a nejenom v České republice, které se zřítily. Ale co třeba nevyhovující terminály u Gotwaldova nádraží na Borech za věznicí, bez sociálního zázemí pro cestující? Z tohoto stavu jsou cestující také velmi rozčarovaní, mnoho lidí se na to stěžuje. Je nějaká možnost, jak by mohl kraj v tomto případě zasáhnout?
Předpokládám, že by v rámci nějaké přesně cílené dotace mohl podpořit dostavbu chybějící sociální infrastruktury, ale s tou sociální infrastrukturou je to na území celého krajského města velice špatné. Já úplně obdivuju cizince nebo turisty, kteří přijedou do Plzně a v podstatě nemohou potřebná zařízení tohoto typu využívat. Jo. V podstatě jsou jenom v centru města a nikde na těch okrajových částech nemáte šanci. Tak třeba je to pro ně takový český folklor, o kterém potom vyprávějí doma. Podobně jako my, když třeba jedeme do Rumunska nebo někam do nějakých zaostalejších končin na venkově a vyprávíme tam, jak jsme šli na ten turecký záchod, díra v zemi a tak dále, tak pro ně je to něco podobného tady u nás. Ale co třeba podle některých podvod, a to se dostáváme právě k té veřejné dopravě, podvod s vítězstvím krachující Arrivy, jako krajského přepravce, od kterého utíkají šoféři a budou jezdit cizinci s tlumočníky. Nebo uměle vytvořená trafika pro známé ve společnosti Poved SRO, kterou jste tu zmínil, což je plzeňský organizátor veřejné dopravy. Nejsou tohle právě ty křiklavé případy, se kterými by bylo třeba rázně zatočit? Já musím zopakovat, že jsem nebyl krajským zastupitelem v posledním volebním období a neměl jsem až tak detailní vhled do této problematiky. Ale osobně, jako pasažer ve městě, v kraji, musím říct, že ty služby na začátku, tedy v tom srpnu nebo v srpnu, to bylo v červenci, tak byly velice nedostatečné ze strany firmy Arriva Střední Čechy. Jak jsem už také zmínil, nevyjížděly desítky spojů, zejména teda na okresech Plzeň-Sever. Občany se nemohli dostávat do práce k lékaři, děti do škol. Byly obrovský problémy. A já jsem zastánce vždy takové teorie, že když provést změnu, tak změnu k lepšímu, nikoli k horšímu. A musel bych velice teď detailně zkoumat, jako z jakého důvodu k té změně došlo. No, protože nespokojen byla i třeba Dubravka jako plzeňský obvod, jeden z velkých plzeňských obvodů. No, se to chtěla opět nahradit MHD, no, takže, ale už snad, co jsem slyšel poslední informace, ale jsou samozřejmě z kraje, takže člověk je musí brát v uvozovkách, který nikdy neřeknou nic špatného o sobě. Tak poslední informace jsou, že ta firma jako se velice polepšila, že už nemá řidiče na nemocenských a může jezdit, že už si zařídil dostatečný jejich počet, tak aby mohli absolvovat klidně ty přestávky mezi cestami, ty zákonné přestávky mezi cestami, na co si teda nejvíc oni stěžovali, jo? Že nemají víc, že kvůli důvodu nemoci a kvůli tomu, že musí mít ty zákonné přestávky, ale to přece není jako věc občana, který se chce převést z bodu A do bodu B. Ano. To musí řešit zadavatel tohle a jestli to ten subjekt, který byl vysoutěžen, neplnil, tak prostě trestat podle smlouvy nebo můj pověd smlouvu úplně. Co se týče té Arrivy, tak poslední věc, cena, za kterou jezdí plzeňské dopravní podniky, je 77 korun. Dnes se jezdí za 44 korun. A kdyby se jezdilo za ceny plzeňských dopravních podniků, tedy těch 77 korun, provoz veřejné dopravy by byl dražší o zhruba 500 milionů korun. Jak se díváte na takový argument? Myslíte, že má smysl? No, víte, ona cena není v ekonomice nebo v ekonomii tím vždy nejlepším kritériem. A jestli ta cena má být nízká za ten kilometr, takzvaný člověko-kilometr, jo, tak musíme přijít k tomu, aby ten spoj vůbec jel. Jo. Když ta cena bude nízká, jo, až nesmyslně nízká, a ten spoj potom nepojede z jakéhokoliv důvodu, díky výši té ceny, no tak jako pro občana to je mnohem horší stav, než když si teda zaplatí víc. Jo. Ale samozřejmě, to musí být velice citlivě vysoutěženo a cena musí být sociálně přijatelná. To znamená, že občan nesmí jako jenom proto, když se chce přepravovat MHD po Plzni nebo po kraji, tak nesmí jako tím ekonomicky trpět. To znamená, aby neměl finanční prostředky na nájem, na jídlo a na další základní životní potřeby. Jo. To znamená, že musí prostě na to mít a ta cena se nemůže přepálit. To znamená, že se tam musí vykombinovat, jak si vybalancovat ten sociální rozměr té ceny a na základě i té kvality prostě nejnižší cena není právě to pravé ořechové. Fajn, pojďme se podívat na další kapitolu, kterou tu máme, a to je školství. Pojďme se přesunout do školních lavic. Někteří by třeba i rádi, jiní ovšem s nechutí. V obci Číškov na jižním Plzeňsku se 1. září neotevřela kvůli COVID-19 mateřská školka. Po návratu z dovolené totiž onemocnila ředitelka školky. Také základní škola
v Podmostní ulici v Plzni na začátku září neotevřela, stejně jako Benešova základní škola s hokejovým zaměřením v Plzni Doudlevcích, ale asi největší komplikace dopadly na plzeňské Masarykovo gymnázium, které navštěvuje více než 700 studentů. Jak zvládají školy na Plzeňsku, zejména střední školy tedy, které spravuje kraj, tu covidovou hysterii, jak se do sklidnění třeba toho marketingu se strachem v rámci covidu zapojil kraj, nebo co byste chtěli vy komunisté udělat v rámci školství? Tak já si myslím, že školy to zvládají v plzeňském kraji poměrně slušně. No to už nelze říct o celostátní úrovni, kdy ministerstvo zdravotnictví vydává každý den jiný pokyn a v podstatě ředitelé, ředitelky škol pak neví, co mají dělat. Ale naštěstí mají jako poměrně vysokou pravomoc se osi rozhodnout, co a jak přizpůsobit tu výuku a ten proces toho vyučování nebo té výchovy po vyučování, tak aby to bylo dostupné. No, tak ale samozřejmě situace je těžká. Situace s covidem je zde poprvé, bez historii. Takže teď si vytváříme jakési mustry, podle kterých budeme potom pracovat do budoucna. No, a myslím si, že už teď kraj je na to poměrně slušně připraven. Vždycky, když je to poprvé, tak je tam plno zádrhelů, ale do budoucna si myslím, že ty školy na tom budou poměrně dobře. A navíc jako děti nepatří úplně zcela do té rizikové kategorie ohrožených. Takže myslím, že u těch škol to proběhne v pořádku, ale jak říkám, náš odbor školství na Plzeňském kraji, já jsem členem školského výboru, velice intenzivně řeší jakýkoliv vzniklý problém s řediteli a zástupci škol. A když trošku budeme chtít, tak tu situaci určitě zvládneme. Myslíte, že kolem koronaviru se nerozpoutala určitá korona hysterie až v rámci marketingu se strachem? Protože třeba primátor Plzně Martin Baxa ODS se nechal před pár týdny slyšet, že lidem, kteří zavítají na magistrátní úřady v Plzni, zejména přepážkové pracoviště, budou muset využít roušky nebo na zubní pohotovosti v Plzni. Na Denisově nábřeží museli pacienti čekat venku v dešti, protože kvůli covidu je totiž do čekárny nevpouštěli. Nicméně většina obyvatel, pokud covid dostane, trpí mírnými příznaky, jako u ostatních chřipkových mutací, to znamená zvýšená teplota, únava, lehký kašel a tak dále, a příznaky po několika dnech zmizí. Mají takováto opatření, jakože v MHD virus nechytíme, venku ano, na přepážkách v úřadech už ano, ale sotva otevřeme dveře na ulici, tak roušku si můžeme už sundat, protože tam už virus neřádí. Nepřijde vám to celé tak trošku jako mimo intence jakéhokoliv zdravého rozumu? Jak říkám, ta situace je, máme jí zde poprvé, takže ještě nemáme osvědčené metody, jak s dopady viru bojovat. Jo. Nechci se zastávat pana primátora Baxy, ale nevím teď přesně, nakolik jako jsou roušky povinné na úřadech z rozhodnutí ministerstva zdravotnictví nebo z rozhodnutí jeho jako primátora. Domnívám se, že v dnešní době už povinnost roušek na úřadech je daná ministerstvem zdravotnictví. Rozhodnutí ministra zdravotnictví, který samozřejmě své rozhodnutí podkládá vždy odbornými posudky z hygienických stanic, v plzeňském případě z krajské hygienické stanice Plzeňského kraje, sídla v Plzni. Podívejme se na zdravotnictví jako další kapitolu, které dostává v souvislosti s koronahysterií také pořádně zabrat, například nedávno nemocnice následné péče v Horažďovicích, ale mnoho lidí je oficiálně označeno jako zemřelých na covid, přestože trpěli mnoha dalšími závažnějšími neduhy zdravotními. Nicméně, co se zdravotnictví týče, chcete jako KSČM udržet krajské nemocnice ve veřejném vlastnictví, případně se pokusit prosadit jejich lepší financování zdravotními pojišťovnami? Je třeba tohle pro vás důležité, že to chcete řešit v rámci, i pokud se dostanete do koalice? Tak jak už jsem předeslal, to je jedna z našich těch úplně nejklíčovějších priorit, oblast krajského zdravotnictví. No, krajské nemocnice musí zůstat, aby kraj je zřizoval. Zřizovatel musí zůstat Plzeňský kraj. A ta hospodářská ztráta, na kterou kraj dnes doplácí 300 milionů i díky těm problémům každoročně, i díky těm problémům, které vy jste zmiňoval, tak tu je třeba minimalizovat. Není třeba úplně zavést tady nebo zajistit vyrovnané hospodaření, no, s rozpočtem na nulu. Ale není zase možné, aby kraj každoročně sázel stovky milionů
uhradit té hospodářské ztráty, by to stát, ale jeho oprávněná a kraj jako vyšší územní samosprávní celek za to nemůže v podstatě, jo. Za to můžou ty odlišně financované výkony a péče. Třeba tlačit poslanecké sněmovně, ale zase kraj jako zastupitelstvo má také legislativní pravomoc, v podstatě legislativní iniciativu, jo, že může navrhovat zákony jako celek, a ve sněmovně potom, a to je zase opět výhoda té provazby poslanec, krajský zastupitel, tak ty příslušní poslanci mohou jako váhou svých hlasů z těch svých komentářů v poslanecké sněmovně jako přiblížit tomu občanovi, aby ty výkony byly hrazeny stejně ve fakultní nemocnici, v krajské nemocnici nebo v nemocnici nějakého soukromého subjektu. To je asi to zásadní. Například Klatovská nemocnice měla donedávna od pojišťoven za své výkony nejmenší platby v celé republice, zástupci kraje ale o nízkých platbách pojišťoven za výkony plzeňským nemocnicím hovoří už několik volebních období. Co reálně byste s tím chtěli jako KSČM udělat, aby se stát a pojišťovny přestaly k nemocnicím plzeňského kraje chovat tak macešsky? Teď trošku teda se zaměřím na oblast celostátní politiky. My jako komunistická strana máme ve svém programu zřízení jedné státní zdravotní pojišťovny, jo, a která bude velice efektivní, bude mít štíhlou infrastrukturu, bude tam málo úředníků, ale bude efektivní ve prospěch práce pro lidi. Současně chceme, ještě než k tomu dojde, já si myslím, že to je ještě běh na dlouhou trasu, když k tomu dojde, tak chceme do stávající zdravotní pojišťoven přehodnotit jejich rezervy finanční. Oni mají obrovské finanční rezervy a ty je třeba vzít a dát do balíku a přeposílat i krajům třeba. No ale to je otázka celostátní politiky. Jinak, co se týče financování lékařů a odborného personálu, tak si myslím, že v krajských nemocnicích je to na poměrně dobré úrovni. Ale proč nám tam chybí lékaři a odborný zdravotní personál nebo pomocný zdravotní personál, je to, že oni nemají možnost vlastního dovzdělávání. Jo? Tam nemůžou třeba vykonávat atestace a podobně. A proto ty lékaři odchází, mají i pobídky, bytové pobídky u nás, jo, v kraji, ale oni odchází, protože nemají možnost dalšího vzdělávání a nemají vytvořeny i správné časové podmínky pro svoji práci na oddych a podobně a podobně. Vy jste to tady už částečně zmínil, krajské nemocnice v Plzni v současné době vykazují roční souhrnnou ztrátu kolem 300 milionů korun. Tyto ztráty se od doby nástupu Josefa Bernarda do úřadu hejtmana nesnížily. Jak optimalizovat podle vás ty nemocnice, aby nevykazovaly tak velkou ztrátu? Naproti tomu třeba krajské nemocnice ve Zlínsku vykázaly za rok 2019 zisk přes 68 milionů, když jsem se bavil v rozhovoru tady u nás v rámci jednotlivých kandidátních rozhovoru s vaším lídrem Ivanem Mařákem na Zlínsku, takže to evidentně jde, když se chce. Takže proč taková ztráta 300 milionů korun, to je neskutečný balík. Víte, já řeknu jednu informaci, možná to občané neví, ale náklady na ten takzvaný zdravotní holding plzeňského kraje vzrostly za poslední období až třikrát. A ty náklady vesměs nebo z velké části jdou i na platy klíčového managementu toho zdravotního holdingu. Ale nejdou na platy zaměstnanců, na těch běžných zaměstnanců. Jo, takže tam si v rámci manažerských smluv se přerozdělují miliony, na zaměstnance jde vždycky ta menší část. A to je i jeden z aspektů, z faktorů toho špatného hospodaření celého toho zdravotního holdingu. Ale takových věcí tam je víc, na kterými se dalo ušetřit. Jo. Ale jak říkám, my nejsme jako politická strana proti fúzi některých krajských nemocnic mezi sebou, ale striktně odmítáme fúzi se soukromým subjektem nebo dokonce privatizaci jako takovou těch nemocnic, jo, protože pak samozřejmě dochází, že soukromý subjekt v podstatě ve zdravotnictví podniká a má oblast zdravotnictví pro svůj zisk. Samozřejmě, přesně tak, zdravotnictví jako některé základní odvětví nejsou na podnikání. To znamená, že ten zdravotnický holding, který se přejmenoval na nemocnice plzeňského kraje, to jeho financování, vy byste tady byli pro jakýsi důkladný audit? Samozřejmě, musí se začít vždy důkladným auditem, protože
z pozice opozičního zastupitele nebo z pozice opoziční strany úplně zcela nevidíte do hospodaření těch nemocnic. Některá ta data a fakta jsou uměle potlačována, takže nemůžete si udělat úplný obrázek o stavu a kvalitě toho zdravotnictví. Takže začneme tím auditem a potom budeme postupně pokračovat dál. Většina zastupitelů Plzně kývla na svém červnovém zasedání na návrh prodat budovu polikliniky na Slovanech, proti čemuž se důrazně ohradili například Piráti anebo KDU ČSL. ČSSD si to dokonce vybrala jako jedno z hlavních témat pro krajské volby. Teď ve výběrovém řízení už uspěla společnost Kopeckého Pramen, propojená s firmou Privamed. Zájemců bylo 8. Jak se k tomu staví KSČM? Mohl by eventuálně kraj dokonce tu polikliniku koupit, což je také jednou z těch nastíňovaných variant? Ta poliklinika, tam jsou určité části budov, které jsou památkově chráněny, si myslím ještě. Jo. Ale teď si nejsem úplně jistý. Ale každopádně jako komunistická strana Čech a Moravy nebo komunisté v Plzni jsou vždy proti prodeji jak státního, tak krajského majetku, to za prvé. A za druhé jsou i proti spekulacím v oblasti zdravotnictví. No. My chceme udržet péči, státní péči a krajskou péči zdravotní na takové úrovni, aby byla konkurenceschopná, aby nebyla redukována, jako je to běžné u soukromých subjektů, pouze na ty obory, které se vyplatí, které jsou lukrativní. My chceme prostě celé spektrum zdravotní péče udržet a v přiměřené kvalitě. A jestli budeme pokračovat takovýmto postupem, jako že budeme odprodávat budovy, které jsou na velice dobrém, na strategicky dobrém místě pro občany, že ta dostupnost pro občany je velice dobrá, tak za chvilku budeme stavět potom sami nějaké nové zdravotní zařízení na okraji Plzně, kde budou volné pozemky a za daleko vyšších jako investic než dnes. Jako se školama, které se zrušily a teď najednou práskáme ruce, kde máme školy. Je to krátkozraká politika, zejména ze strany ODS, která město Plzeň v podstatě za posledních 20 let totálně rozprodala. Město už nemá žádný svůj jakoby kvalitnější majetek, když teda budu mluvit o plzeňské teplárenské, tak to už je z poloviny jenom městská a z městu Plzni v podstatě zbyly jako dopravní podniky. Jinak město Plzeň odprodalo mnoho budov, mnoho klíčových zařízení. A to je prostě politika, která je absolutně nezodpovědná, zejména do budoucna. Co třeba propojit stávající péči se službami Stocké a Rokycanské nemocnice? Vidíte to jako jedno z průchozích řešení v rámci té polikliniky na Slovanech? No, jak jsem předeslal, tak uděláme audit, samozřejmě budeme mluvit s managementy obou zařízení, budeme mluvit s odboráři a s dalšími odborníky, jestli by to bylo efektivní. Ale v rámci fúze mezi jednotlivými krajskými zařízeními my se tomu nebráníme, ale samozřejmě musí ta koncepce mít nějaký smysl a nejenom spojovat pro ně za nic. V rámci toho prodeje, já jsem si to tady trošku nastudoval, ten Kopecký Pramen. Totiž ve vedení té společnosti Kopeckého Pramen, která vyhrála to výběrové řízení na koupy polikliniky na Slovanech, figurují Miroslav Mach, Petr Zimmermann a Jaroslav Zimmermann. Nespatřujete třeba tady nějakých šulích a přihrávání zakázek nebo podezření z klientelistických vazeb, protože Petr Zimmermann je bývalým hejtmanem Plzeňského kraje za ODS a už vede polikliniku Plzeň Doubravka. Jaroslav Zimmermann dříve tu polikliniku na Slovanech dokonce vedl. To je takhle běžné, že třeba ex-hejtmani vyhrávají zakázky ve veřejných soutěžích? Oni nejenom ex-hejtmani, ale dokonce i hejtmani. Pan Petr Zimmermann, když byl hejtmanem Plzeňského kraje, tak si nechal přidělit evropskou dotaci ve výši přes 60 milionů korun na své podnikání v Privamedu v rámci nějakého pavilonu jednodenní chirurgie. On teda tvrdí, že se zdržel hlasování, ale samozřejmě jeho kolegové v tom orgánu, který o tom rozhodoval, zvedli pro něj ruku. A tím to začalo. V té době například krajské školy potřebovaly svoji strukturu vyloženě zmodernizovat, protože ty školy byly zastaralé, byly špatné střechy, okna, ale školy například dostaly vůbec nic. Ale pan hejtman Zimmermann si nechal přidělit 60 milionovou dotaci na své soukromé podnikání. A samozřejmě pokračuje v tom i dál, jako, asi to není nelegální, jako, ale je to absolutně nemorální. Takže v podstatě za spolupráce s některými kmotry z ODS v rámci Plzeňského kraje, zejména teda města Plzně, jako má tu situaci velice ulehčenou, kde tam se točí desítky milionů korun, nechci ani spekulovat, jako kde určité částky končí potom. Ono je to podle zákona hlavně, to je důležité, tím se vždycky uhání, že je to podle zákona.
ale právě ten morální respekt, který rozměla, tak on už má odhejtmanováno, takže voliči mu to nespočítají. Dále jmenujeme například Sušickou nemocnici, kterou vlastní město a na jejich ztrátový provoz vedení kraje odmítlo poskytnout 10milionovou dotaci. Ovšem KSČM by chtěla, aby tu nemocnici převzal samotný kraj. V čem by podle vás byla správa kraje lepší pro Sušickou nemocnici než správa města? No, protože alespoň z vyjádření místních občanů se domníváme, že ta nemocnice dneska nepracuje, tak nebo pracovat měla. A my bychom chtěli, jak jste správně řekl, tu nemocnici zahodit do portfolia plzeňských krajských nemocnic. Jestli se nám to podaří, je otázka, jo, protože musíme být odlužené, my samozřejmě z dluhy ji přejímat nechceme. My vyvineme, nebo chtěli bychom vyvinout příslušný tlak na stát, aby stát tu nemocnici odlužil, protože to teoreticky možné je, například stát jako odlužil 6 nemocnic svých státních, proč by je neodlužili tuto nemocnici, s tím, že potom bychom ji zařadili do toho portfolia našich krajských nemocnic. A myslím si, že jako, co se týče dostupnosti, tak pro občany je to velice, velice dobrá volba, ale uvidíme. Uvidíme, protože ta situace ještě není vyjasněná. Primátor nebo starosta Sušice tvrdí, že by to bylo dobré, kdyby si ji kraj vzal. My jako komunisté, kdybychom se dostali k exekutivní moci na plzeňském kraji, bychom ji také chtěli. Pak bychom museli teda řešit, co uděláme s tou aktuální stávající finanční situací té nemocnice. Jo, ale myslím si, že do budoucna se vůbec nebráníme tomu tu Sušickou nemocnici převzít. Zatím návrhem 10milionové dotace pro Sušickou nemocnici stále krajská radní pro zdravotnictví Milena Stárková z ČSSD. V této konkrétní oblasti se tedy z ČSSD naprosto rozcházíte v tom pohledu, jak vyřešit problém Sušické nemocnice, byť jste participovali na koalici z ČSSD. To je problém ke konzultaci, jo. Potom k nějaké vzájemné konzultaci. Těch 10 milionů jako dotaci pro nemocnici, která by potom přišla do našeho majetku krajského, tak já bych se tomu osobně také nebránil. Tomu určitě nejsme jako v rozporu se sociální demokracií. Jenže teď si nejsem jist, jestli ta dotace nemá být samoučelná, tak aby ta nemocnice zůstala mimo to portfolium krajský a jenom jí dá dotaci. To zase si myslím, že to úplně není po linii krajské strategické politiky ve zdravotnictví. Poslanec doktor Jiří Valenta, lídr plzeňské kandidátky do kraje za stranu KSČM, nás provází večerním vysíláním Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat, podíváme se na sociální politiku, na bydlení a i na další zbývající témata. Hezký večer. Dnešním večerním vysíláním Svobodného vysílače nás stále provází poslanec doktor Jiří Valenta, lídr plzeňské kandidátky do kraje za stranu KSČM. Podíváme se na bydlení. V Plzni se do výběrových řízení hlásí většinou jenom několik stavebních firem a ta nízká konkurence pak zvyšuje ceny stavebních prací a tedy i ceny bytů. Jednoduše na Plzeňsku se staví málo bytů a to potom logicky zvyšuje ceny těch bytů. Nově například bytový komplex Panorama Bolevák nebo developerská firma Invizio začala stavět komplex 4 bytových domů u západního okruhu v Plzni Skvrňanech nazvaný Rezidence Pecháčkova. Jak by chtěla KSČM snížit ceny bytů, když tady ta konkurence mezi stavebními firmami přece jenom není příliš velká, asi tak hned velká nebude. Co s tím? Víte, ono to je velice složité, protože výstavba bytů dneska spadá především do soukromého sektoru. Města ty nepostaví po roce 89 v podstatě nic. Například v Plzni je snad jediné divadlo, které bylo postaveno po roce 89 a ještě to divadlo vypadá tak, jak vypadá a navíc více práce, které tam byly, tak ty stály občany města další desítky milionů korun, no, díky špatným smlouvám a díky špatně odvedené práci soukromého subjektu a tak dále, tomu se nechci vracet. Jo, takže velice těžko můžete ovlivnit stavební záměr bytu, výstavby bytu ze strany soukromníka. Můžete v podstatě atakovat územní plán města, obvodu a tak, kde povolíte výstavbu, nebo uděláte z území stavební parcelu a tak dál. Jo, ale to je snad asi jediné, co teda město a kraj může na tomto ovlivnit, protože dneska skutečně byty, ty jsou určené spíše k spekulaci než k bydlení. No, bohatí lidé skupují desítky bytů a pak je pronajímají. Ale normální člověk v dnešní době v podstatě nemá se k dostupnému bydlení jak dostat. S průměrným platem je to závazek, když dostaneme na hypotéku, je to závazek na celý život. No,
ale my se nebráníme, ne, nebráníme, my naopak máme ve svém volebním programu alespoň na úrovni některých měst a obcí, kraj asi na to těžko nějakým způsobem dosáhne, a výstavbu tzv. Sociálních nebo startovacích bytů, kde by třeba bylo regulované nájemné a podobně, no aby alespoň někteří sociálně slabší naši spoluobčané měli šanci důstojně bydlet. Podívejme se na životní prostředí. Jakou úlohu nebo roli může kraj sehrát při opatřeních pro efektivnější zadržování vody v přírodě, což mnozí vnímají jako závažný problém navzdory četným trvalým dešťům tuto letní sezónu. Zmiňme třeba nesmyslné betonování břehu na Třemošenském rybníku, což jistě nezlepší zadržování vody v krajině v této oblasti. Může kraj nějak koordinovat adaptační opatření, podílet se na vytvoření, já nevím, fondu proti suchu, do kterého by putovali, přitékali peníze z různých zdrojů. Jak chcete tuto problematiku uchopit vy jako KSČM? No, tak to určitě možné je vytvoření fondů, které budou potom spolufinancovat některé problémy související se suchem. Ale možná je například i spolupráce s Lesy České republiky při budování různých tůněk, závalových oblastí, retenčních nádrží, v podstatě zadržování vody v krajině. Na tom určitě spolupracovat můžeme a můžeme do toho i finančně investovat. To asi by bylo úplně v pořádku. Ale vodu, ale já bych ještě teda věci mohl, tak co se týče vody, tak vodu máme ve svém volebním programu jako také jako jednu z hlavních priorit. A týká se to její dostupnosti vůbec na území Plzeňského kraje, protože možná naši občané neví, spoluobčané neví, že Plzeňský kraj je v rámci celé České republiky na posledním místě v připojení obyvatel na veřejné vodovody. No, je asi 8% pod tím republikovým průměrem a to je špatné, to musíme změnit. To jsem chtěl právě na dnes, to vy jste mě to vzal, což je ale skvělé, protože právě to napojení nebo propojení vodárenské soustavy v kraji dohromady, aby se nemusela pitná voda do některých obcí vozit v cisternách dokonce, tak to je vaše priorita. Samozřejmě, jako v 21. století každý občan Plzeňského kraje musí mít napojení na veřejný vodovod a kanalizaci. A to úplně není v našem kraji běžné. Teď se domnívám, že zhruba 15% obyvatel nemá kanalizaci a 10% nebo 12% není připojeno na veřejný vodovod. Aby občané čerpali vodu z nějakých studní, často i zdravotně závadných, není do budoucna možné. A s tím musíme určitě něco dělat. Tam musí směřovat vyšší finanční prostředky než do posud. Pojďme se podívat na kulturu. V Plzeňském kraji vznikají nové destinační společnosti na podporu cestovního ruchu. Impulzem je slibovaná dotační podpora od Ministerstva pro místní rozvoj. Podporu by měl poskytnout i Plzeňský kraj, který hodlá platit polovinu mzdy manažerům. Nemyslíte, že provoz takových agentur nebude spíše zase nějakým dalším vyhazováním peněz z okna, teplá místečka, trafiky pro neúspěšné politiky, zastupitele, radní, náměstky a tak dále? Protože když se řekne dotace, tak to znamená magnet právě pro takové různé parazity, slétávají se kolem dotací jako vosy na bonbon. Budou takové agentury podle vás co k čemu? No, tak já musím předeslat k této otázce, že není vhodná doba na zřizování a provoz těchto agentur. Nyní přece není v zájmu všech občanů České republiky, aby docházelo k nějaké vyšší, výraznější migraci, byť turistické migraci. No, jsme v období koronaviru a jeho dopady jsou opravdu dramatické. My nevíme, nakolik ještě se to bude promítat na lidské zdraví. Ty studie ještě nejsou úplně dokončeny. Ale i ta... přece jenom každý kraj podporuje svůj cestovní ruch, aby nějakým způsobem stimuloval penziony, hotely, restaurace a tak dále. My jsme proto všemi deseti, ale ne v tomto období. Teď je třeba počkat. S jakýmkoliv zvýšeným cestovním ruchem je teď třeba počkat. Každá normální země se tím řídí. Samozřejmě v průběhu volebního období, když teď nadhodím nějaký časový úsek, tak nájem za rok, za půl roku můžeme začít na zvýšeném turistickém ruchu pracovat. Je to samozřejmě jako výrazná kapitola, příjmová kapitola pro občany a podnikatele našeho regionu. O tom žádná. Ale jestli tyhle agentury jsou tím správným směrem, kde poručku jste velice správně, že můžou se tam přerozdělovat finanční prostředky ne tím úplně efektivním způsobem, to znamená ve prospěch toho samotného turistického ruchu, ale ve prospěch kamarádů a parádu. Tak jako to musíme velice dobře zvažovat, velice dobře ohlídat, abychom ty peníze nevyhazovali takzvaně z okem. A já si myslím, že ohlídat to jde, ale jen chtít
Ale jak říkám a opakuji, není teď vhodná doba na podporu turismu, protože ta zdravotní situace jak v Německu, tak i v jiných zemích a Česká republika se v tomto ohledu dostává na tom semaforu, na tu oranžovou barvu, tak si musíme velice dobře dávat pozor, abychom ještě se nedostali na tu červenou. Já nevím, podle mě se to zase přehání v rámci toho koronaviru, že se jedná o jednu z chřipkových mutací, protože třeba úplně zmizely statistiky ohledně chřipky. Všude vidíme jenom covid, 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 ale nikde jste neviděl třeba v rámci této sezóny statistiky kolem chřipky. Kolik je vůbec, jaká je vůbec statistiky ohledně chřipky tuto sezónu? To je jako by zmizela chřipka, všechno se žral covid. Já osobně tyhle ty informace nemám, ale musím vám říct, že tady není asi důležitý od to, jestli je to covid je, jestli covid je jeho víc nebo méně než chřipky. To je důležité to číslo takzvané smrtnosti. A v některých evropských zemích je ta smrtnost až 7%, přičemž u chřipky je asi 0,3%, a to je to výrazný nebezpečí. A dneska už existují v Německu studie některých patologických ústavů, které už dokumentovaly, že se neumírá s covidem, že se umírá přímo na covid. A s chřipkou to až tak závažné není, ale já to také nepřecením, ale rozhodně bych to nechtěl podceňovat, tuhletu situaci. Ano, ano, rozumím. Ohledně ještě těchto agentur bych možná dodal, nevím, jestli se na jejich provozu bude podílet komerční sféra jako místní hotely, kempy, penziony, pokud to tedy vyjde. Prostě, aby to zase nebyl nějaký státní tunílek, stejně jako třeba manažeři, kteří budou agenturám šéfovat, tak oni třeba můžou za provizi lákat turisty do konkrétních penzionů nebo restaurací, těch, které jim zaplatí, a ty, které nepošlou příslušný obolus, tak tedy budou propagovat a prezentovat v těch materiálech, ty agentury, jo, tak to je v podstatě může být taková neférová praktika. Mně se to zdá třeba i jako výpalné, třeba pokud by to takto fungovalo. Můžou vynechávat nějaké restaurace, které nebudou takzvaně platit do té agentury. Teoreticky se může stát všechno, jo, ale dohledová činnost kraje nebo toho, kdo posílá peníze kamkoliv, tak musí být zesílená, protože finanční prostředků v dnešní době je nedostatek. V rámci krajského rozpočtu se musí extrémně šetřit. Ten si výpadek z daňových příjmů bude asi kolem 900 miliard korun pro krajský rozpočet. A je velice nutno nyní zvažovat, kam posílat každou korunu. A jestli agentura tam nebo tam, tak to je velice nutno zvažovat. A jestli to bude mít nějaký efekt pro dnešní dobu. Pojďme na další témata ohledně kultury. Na 20 milionů korun se vyšplhaly náklady na opravu historického kamenného mostu v Rabštejně nad Střelou. Ten už je opět průjezdný. Máme tu také komplex zámku v 5000ovém městě Boru u Tachova. Náklady se vyšplhaly ke 100 milionů korun. Musíme předeslat, že to bylo v rámci několika let nebo desítek let, to nebylo pouze v tomto roce. Jak by KSČM chtěla na kraji uchopit téma kultury, která bývá tradičně odsouvaná v rozpočtech na poslední místa, zvlášť ještě teď v rámci té ekonomické krize vleklé, která se zřejmě blíží a bude se zvětšovat, zvyšovat. Přece jenom na kulturu není tolik peněz, ale zase, abychom nenechali naše památky chátrat. No tak my jako komunisté nejsme určitě žádní kulturní barbaři. Samozřejmě tuhle tu kapitolu musíme finančně saturovat, ale přiměřeně. A co se týče kulturních památek, tak ty především, protože některé nejsou určitě v odpovídajícím stavu, a to souvisí potom i s tím turistickým ruchem a s příjmy z turistického ruchu. Zjednodušeně řečeno, když památku neopravíme, nepřijedou turisté, jo, a tím pádem se to neodrazí v zisku podnikatelů a potom v daních. Jako vše je navzájem propojené a my skutečně se chceme zaměřit a chceme udělat nějaký takový síťový audit, abychom viděli, kde, do kterých památek je především do toho investovat. Protože opět se trošku obávám toho, že někteří majitelé, kteří ty památky mají v relativně dobrém stavu, tak chtějí stále víc a víc peněz a na úkor těch, kde by bylo třeba sanovat teďko primárně. Uvidíme. No, my se nezdráháme spolupracovat například ani s církví, byť někteří na to vyčítají, že jsme anticírkevně zaměřeni proti víře, ale jako v případě některých církevních památek jako se nezdráháme přispět jako svojí rukou nebo svým rozhodnutím finančním i na opravu kostelů, klášterů a podobně, protože to je kulturní národní dědictví pro všechny.
No tady nejde o žádnou ideologii, jak jsem řekl na začátku, ideologie, která ji vůbec neměla řešit. A tohle pohledu chceme kultuře pomáhat, ale stejně tak chceme podporovat různé soubory, folklor a další a další věci. Teď mě tak napadlo, co třeba osud plzeňského kulturního domu Peklo, ve kterém se, si vzpomínáte, klaněli plzeňští končele jako šašci Majku Pompeovi, který navštívil Česko v srpnu, to si všichni pamatujeme. Nicméně kulturní dům Peklo je v havarijním stavu, městští zastupitelé už odklepli jeho prodej, ale ještě předtím ho plzeňští zastupitelé nabídli kraji, aby ho hejtmanství převzalo a využilo, ale kraj prý žádný zájem neprojevil. Stálo by za to ten objekt podle vás rekonstruovat, protože náklady té rekonstrukce se odhadují něco kolem 700 milionů korun a jak jsme řekli, přece jenom se musí hodně šetřit teď. Víte, já bych teď poměrně zjednoduší. To je taková dlouhodobá strategie některých vládnoucích politických stran na území města. Nestarat se a pak prodat s přímým zpřízněním. A když máte politiky ze své vlastní strany i na kraji, tak jako uděláte nabídku, kraj odmítne a pak se to prodává a prodává se často pod cenu. Ale do takového stavu, do stavu chátrání, v podstatě to je zdevastovaný objekt, když trošku nadsadím. Ale kdo za to může? Za to může majitel tohoto objektu a to je město Plzeň. Město Plzeň nejenom do Pekla, ale i do dalších jiných budov dlouhodobě neinvestuje tak, aby se dostali do stavu, kdy to bude možno efektivně prodat nějaké své zpřízněné osobě. A já se obávám, že Peklo je na této cestě teď jejich nejbližší cíl, ale jako je to budova, jak jste správně podotkl, s mnoha historickými aspekty, například z Pekla hnali svého času Masaryka až nádraží, že jo? Když se řešila otázka židovství České republice. Jo. A tak dále, a tak dále. Je to prostě jedna z ikon, je to prostě jeden z kulturních šperků vůbec na území města, jeden z poslední části kvalitnějšího městského majetku. A opět se s tím začíná spekulovat. A to je něco hrozného a toto já ODS nejvíc vyčítám vůbec za její vlády. Spekulace s městským majetkem, rozprodávání městského majetku bez ohledu na zájmy občanů. Podívejte se, v Pekle je jeden z největších sálů, měli největší sál vůbec na území města Plzně. A oni ho chtějí dát do soukromých rukou. Přitom rozhazují peníze po stovkách milionů různě. Místo aby svůj majetek, který je v podstatě investičního charakteru, tak místo aby ho renovovali, udržovali v chodu, tak aby občané to mohli využívat, tak to nechali takhle chátrat. No to je přece ostuda. V rámci toho vyhazování peněz, které jste nám nesl, tak za zpřístupnění a rozšíření možnosti užívání městských prostor získala nominaci v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje náplavka na břehu řeky Radbuzy v Plzni. K čemu myslíte, že je ta náplavka dobrá? Nainvestovalo se do ní zhruba 90 milionů korun, mnozí to hodnotí jako tunel a černá díra městského rozpočtu městské kasy, kde se opět kdosi napakoval v rámci spekulací. Jak to hodnotíte vy? No tak asi. Výstavba a modernizace náplavek je takovým novodobým evropským trendem. V Praze na tom pracují také, modernizují to. No, nevím, jestli zrovna náplavka v Plzni je tím správným krokem, jo, protože v podstatě co se tam může odehrávat. Já osobně, ale jednu zajímavost si neodpustím, na tom místě, kde teď je ta zrekonstruovaná náplavka, tak se ve 20. letech uvažovalo, že by mohl být přístav. vnitrostátní plavbu. Jo. Takže to je to místo asi poměrně oblíbené, možná tam lidi budou chodit, když tam budou chodit a budou se tam odehrávat nějaké kulturní společenské akce, jako nejsem proti, jo. Ale myslím si, že jako, a to jste řekl velice správně, že někdy se v Plzni peníze posílají tam, kde by být neměli a tam, kde chybí, tak tam se neposílají. Ale o tom rozhoduje politická reprezentace města Plzně, zastupitelstvo a řekněme si, kdo po roce 89 v Plzni vládne. A když chtějí lidé třeba v okrajových částech Plzně vodovod nebo kanalizaci, tak je jim řečeno, že na to chybějí peníze. Speciálně například třeba Plzeň Malesice nebo Vlkýš a tak dále, tak už víme třeba, proč na to nejsou peníze nebo kam pak mizí ty peníze, těch stovek milionů korun, které jste zmínil třeba. Já jsem o tom hovořil, že ta napojenost plzeňského kraje na veřejné vodovody, včetně teda chybějící kanalizace, je v plzeňském kraji obrovská. S tím třeba něco dělat, to je dlouhodobě zanedbávaný problém, byť dneska příslušná radní kraje tvrdí, že situace už se vylepšuje, ale je pořád nedostatečná. A hospodaření s finančními prostředky na úrovni města raději komentovat nebudu.
No, protože tam se prostá část teplárny, získá se 300 milionů, pak se to rozhází. No, a říká se, my musíme prodat další městský majetek, my musíme prodat peklo, my musíme prodat další věci, aby jsme měli na ty základní věci, ale oni prostě neumí hospodařit. No, neumí hospodařit a obávám se toho, aby podobná situace nevznikla po volbách na kraji. Pojďme k posledním otázkám, několika posledním otázkám ohledně voleb. Krajským volebním lídrem Pirátů na Plzeňsku je Rudolf Špoták, u ČSSD je to Ivo Griner, koalice ODS, TOP 09 a nezávislých starostů postavila do svého čela univerzitní rektorku Ilonu Mauricovou, kandidují ale i další strany a hnutí na Plzeňsku. S kým si dokážete představit vstup do koalice na základě průniku na ose témat, na kterých se shodnete a s kým naopak jenom velmi obtížně? No, já musím zopakovat, už to tady dneska několikrát padlo, že jsme se podíleli na vládě, respektive na řízení chodu Plzeňského kraje v období 2012 až 2016. A byli jsme jako součást dvoučlenné koalice Společné sociální demokraty. A já, nejenom já, ale podle jiných jako zásadních faktorů ekonomických a sociálních, v té době byl Plzeňský kraj ve svém nejlepším období vývoje. A říkám si, proč takovou situaci nezopakovat. Nevím, jestli sociální demokraté budou mít zájem s námi spolupracovat v koalici, ale my bychom se určitě nebránili spolupráci s nimi za předpokladu, že budou respektovat ty zásady, které respektovali tehdy. Takže to je jeden subjekt, s kterým jsem si dokázal představit koalici. Pak bych se dokázal představit koalici například s tím novým subjektem BOS, bezpečnost, odpovědnost, solidarita, myslím, že ta zkratka znamená. Jo, to jsou v podstatě naši bývalí voliči, kteří předpokládají, že jsme málo radikální pro komunální a regionální politiku, tak si vytvořili vlastní subjekt, ale v podstatě na mnoha hodnotách a jsme s nima v mnoha názorových a ideologických průnicích, takže s nimi bychom také mohli spolupracovat. A ještě bych měl zmínit, tak například v otázkách zahraniční politiky, byť kraj teda není realizátorem zahraniční politiky, ale v podstatě o otázkách migrace a některých dalších souvisejících aspektech si poměrně rozumíme s SPD. Takže, ale těch hnutí, kde bychom mohli spolupracovat, je více. Ale teď hovořím samozřejmě o koaliční spolupráci, nikoli o spolupráci v rámci zastupitelstva. Tam jsme otevřeni spolupracovat úplně s každým, v případě, když to nebude v rozporu s našimi programovými hodnotami. Co třeba hnutí pro Plzeň, o kterém se proslýchá, že ho podporuje nechválně známý podnikatel Petr Štrunc na Plzeňsku, jeden z kmotrů, se mu také přezdívá. Tvoří tohle pro vás neproniknutelnou zeď? Nebo ověřoval jste si třeba tyto informace, že pokud s někým případně vstoupíte do jednání, takže budete mít jistotu, že se nebude kmotrovat nebo politikařit? Já se obávám, nebo respektive naštěstí jsem rád, že spíše oni by s námi nechtěli udělat, vytvořit koalici, jo, protože skutečně to jsou odštěpenci od ODS. Jsou to v podstatě to je strana oponentů druhého kmotra plzeňského a vůbec není radno si s nimi některé zadávat, protože u těchto stran, včetně tedy TOP 09 a i lidovců, my spatřujeme obrovskou úroveň toho pro korupčního a pro klientelistického potenciálu. A jako to pro nás nepřipadá chybou, my chceme vést kraj čestně, zodpovědně, morálně, ale nikoliv, aby jsme z politiky generovali zakázky pro své spřízněné. Dokážete si třeba představit i vytvoření koalice na úrovni půdorysu hejtmanství, která by kopírovala koalici na celostátní úrovni, to znamená ANO, ČSSD a KSČM třeba? Nejenom jako podpora, ale i přímo podílení se na koalici. Tak my jsme na celostátní úrovni pouze vyjádřili důvěru té koalici ANO a ČSSD s tím, že další působení této koalice budeme vyhodnocovat a oni budou respektovat podmínky a naše priority, které jsme jim zadali, to znamená ochrana vody, bytový fond a tak dále a tak dále. A oni to doposud dělají. Babiš dneska podle mě, byť si teda hraje a nazývá se pravicově orientovaným člověkem, tak Babiš dneska dělá levicovou politiku. A na to lidi slyší a my v podstatě jsme rádi, že v některých ohledech tu politiku dělá za nás. Jo. Ale když vám vysává program voliče, ale to jsem vám chtěl dodat, jako my nepolitikaříme, nám jde o to, aby se občané této země měli lépe a
jestli máme do 5%, do 10% méně, tak sice to je smutné, ale v případě, jestli se zajistí vyšší životní úroveň, tak dokážeme na to přistoupit. My nejsme strana, která politikaří a honí politická křesla, to určitě ne. Ale abych se vrátil teda k těm krajským podmínkám, tak jestli teoretická koalice ANO a ČSSD, byť si nemyslí, že k tomu dojde, tak bych se zavážel, že bude plnit některé naše priority, které stanovíme, jako nebráníme se tomu jim dát jednorázovou důvěru na úvodním jednání zastupitelstva, tak aby mohla vzniknout jejich koalice. Ale samozřejmě budeme to jako na té celostátní úrovni vyhodnocovat. A v případě, jestli nebudou plnit to, co slíbí, tak samozřejmě můžeme potom jim tu nedůvěru vyjádřit také. Jen na úplném závěru našeho rozhovoru, když jsme se tu bavili o tom pivu, o Gambrinus, Radegast, Pilsner Urquell a tak dále, alkoholu jako celkově, tak jenom na úplný závěr, firma Bohemia Sekt, sídlící ve Starém Plzeňci u Plzně, minulý rok prodala v kategorii sektů a šumových nápojů 17,8 milionů lahví, z toho samotné značky Bohemia Sekt bylo 11,9 milionů lahví. Myslíte si, pane poslanče, že v pátek a v sobotu uděláte takový výsledek ve volbách, že si budete moct s jednou z těch téměř 12 milionů lahví sektu nejenom nalít, ale i přiťuknout? No, jestli to bude výsledek, který odpovídá našim předpokladům, tak si myslím, že bychom si přiťuknout mohli, ale my si přiťukneme i tak. My si přiťukneme na levicovou politiku, my si připijeme na to, aby se občanům v tomto kraji žilo do budoucna lépe, než si žije teď, aby se jim žilo poctivějiš, aby byli ochráněni před černými riziky. I na to se dá připít. Jo. Nelze připíjet a ťukat jenom kvůli tomu, jestli jedna strana vyhraje v politickém zápase. Jo. Ale každopádně vy se asi ptáte, a to asi bylo gro vaší otázky, že nakolik typu náš volební výsledek. Trochu metaforicky, ano. Tak já osobně předpokládám, že bychom na tom mohli být o trošku lépe, než jsme na tom byli naposledy, to znamená před 4 lety, že místo těch 6 zastupitelů bychom mohli mít 8-9 našich zástupců, zastupitelů Plzeňského kraje. V případě, jestli to bude lepší, určitě budeme proti, no a pak budeme rádi. No, každý jiný výsledek bych považoval za neúspěch, ale není všem konec. A uvidíme, no, samozřejmě i v případě, že budeme mít menší počet zastupitelů, budeme se i těma několika jednotlivci snažit, aby se tady žilo všem lépe. Vy se jako plzeňský patriot raději přiťuknete Gambrinusem, byť o 50 dolarů asi dražším, tak to nebude překážet. To jste řekl špatně, jako plzeňský patriot si přiťuknu plzeňským prazdrojem. Prazdrojem, tak. Vy to máte možná očkálované podle procent, ne? Že když uděláte 5% voleb, tak stačí obyčejný gambáč, ale 10-12%, jo, tak to už se vyplatí Bohemka třeba. To už je skoro, to je zase další chyba. Víte si, že dneska Gambrinus jako 10 a plzeňský prazdroj jako 12 se v podstatě v tom obsahu alkoholu moc nejvyšší. To je jenom takový úzus, jo. Ty procenta znamenají úplně něco jiného než obsah. To znamená úplně něco jiného, to má 4%, ale on je to pravda, no. Já jsem se o tom bavil s Láďou Jaklem, ale mi to vysvětlilo, už se to nepamatuju. On je to právě nějak podle zásaditosti, podle sladkosti nebo něco takového, těch 10-12. Podle mého názoru se jedná o nějaký obsah mladiny v tom základním materiálu, ale je to složitější proces. Já jsem se tou výrobou vyvlastnil, že se docela zaobíral, ale už mi to částečně vypadlo z hlavy. No, poslanec doktor Jiří Valenta, lídr plzeňské kandidátky do kraje za stranu KSČM, byl naším dnešním hostem. Pane poslanče, já vám moc děkuji za rozhovor, že jste nám vysvětlili základní páteřní témata, stěžejní témata, se kterými vstupujete do voleb, a nezbývá nám nic jiného, než vám držet palce, a budu se těšit případně i po volbách na další rozhovory. Já vám moc děkuji znovu všechny kolegům, protože volit Komunistickou stranu Čech a Moravy v plzeňském kraji je asi tím nejlepším vaším východiskem. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo zavítejte případně na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radiosvestudio Tapin Radio. Tady prosím klikněte na pravé horní tlačítko s červenou barvou, tlačítko s názvem Odebírat, abyste se stali členy kanálu a nezmeškali jste tak žádné z našich pořadů. Případně pokud kliknete i na symbol zvonečku, tak si můžete zajistit to, že vám e-mailem budou chodit pořady, naše pořady, a vy pouze kliknete na odkaz a můžete rovnou poslouchat velmi komfortní
záležitost. Ať tak, či tak, přejeme vám hezký poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.